Hezký sváteční čtvrtek, vás tady zdravím opět, ačkoliv se mé nějaké technické problémy, které jsem měl zhruba začaly před měsícem, se pořád nezměnily, přesto využívám stále šance, dokud to nějakým způsobem technicky je možný streamovat, tak vítám vás u dalšího streamu našeho putování po zemi protinožců, nebo Austrálii, oblasti jménem Smaragdové pobřeží. Takže my dneska budeme opět pokračovat v našem hlavně průzkumu, ale také samozřejmě i lovu. Takže já se tady mrknu, vezmeme si pejska Chezyho a společně s ním doprovodu našeho věrného kamaráda se dnes pustíme do dalšího průzkumu mapy Emerald Coast na australském kontinentě. Takže kde to jsme? To znamená, že my už máme vlastně víceméně vyřešený
vyřešeno nějaký ten průzkum. Vidím, že tady nám nahoře ještě zbývá pár částí mapy, které ještě se budou objevovat, takže ještě minimálně možná tak čtyři. Čtyři části určitě budou na vlastně to znamená 9, plus minus 9 částí, z toho ta desátá možná bude nějaká, nechci říct speciální, ale to už bude mít objevenou víceméně mapu, většinu mapy, a to už budeme dodělávat spíš takové ty nedodělávky. Posledně jsme vlastně chtěli se podívat tadyhle na jezero ohledně Jelínka Vepřího, protože jsme začali s Grindem umyslným. A trojkový prasátko. Takže bychom mohli se případně, no je to ještě daleko, poměrně vidím. Ale půjdeme, uděláme to trošku něco, uděláme dneska trošku opět zase, půjdeme na nějakou rozhlednu. Já se tady povám, která je nejblíž, kterou bychom mohli navštívit a kterou bychom si mohli rožnout zase další části mapy. Vidím, že nejblíž stanice je tady tato nahoře, to znamená tadyhle ten věž David. Tady máme samozřejmě dvě stanice v téhle oblasti, takže můžeme, já zatím vlastně odeberu ten pomyslný nácestní bod a půjdeme se podívat tedy odhalení další mapy, během toho samozřejmě zkusíme si něco slovit. No a možná budeme pokračovat podle času, jestli nám vyjde nějaký čas, aby jsme mohli zase začít s tím pomyslným grindem na Jelínka Vepřího. Takže musíme se tadyhle tuto část, spíš tu střední část mapy, uvidíme, podíváme se. Spíš je to ta, ano, víceméně střední část mapy, možná, že se nám tadyhle, koukám, máme nějaký malý jezírko, možná, že se nám povede a koukám, že jezero je i tady, takže teoreticky by bylo možný tímhletím směrem vlastně dojít k té vodní ploše a třeba tam zastihnout nějakého jelínka vepřího dopředu. Jinak opět i dneska plánuju nějaký to zoologické okénko, takže zbývá nám, posledně jsme mluvili o Bantengovi, což byl vlastně druh divokého skotu, tadyhle na mapě Emerald Coast. No a z těch, který jsme ještě neprobírali, co se týká zoologického okénka, tak nám tam zbývá krokodýl mořský, křepelka rzavohrdlá, husovec strakatý. Myslím, že tady tyhle ty tři druhy zvířat nám ještě tady zůstaly. Takže dám potom později možnost vám zase rozhodnout, o čem chcete, o čem si budeme povídat v tom zoologickém ohlédnutí nebo za tom zoologickém okénku, ale nechci to dávat hned už od začátku, hned na začátku, takže bych to tak viděl v takovou, ideální by to bylo právě po hodině, to znamená mezi těma rozptylama těch dvou hodin, to znamená po první hodině, jako taková rádoby přestávka, bude takový zoologický okénko, to by mohlo být nejideálnější tady tohleto řešení. Takže pro nějaký detaily
se dozvíte potom po první hodině, kdyby jste neza... Tady je jelínek vepří zrovna z hodou okolností, tady je samice. Někde poblíž. Jinak vápničku sebou mám. Pojďme, pojď, zima. Nevím, jestli tady na něco narazíme. Jelínek vepří. Je samice, ta nás ovšem moc nezajímá. Jo. A hele, počkej, samec, moment. Momento. Je tam bohužel varovný volání, takže on nás ví, to je špatný. Ale byl to samec, takže... Podívám, jestli ho tady někde neuvidím. Ale ještě jsme stále na blbým... blbý pozorovací místo, podle mě. Je už asi pryč. A bábení. A oni jsou tady i ti, Axisové, vidím. Takže zase holka. Ale předtím tady byl tady slyšet samec, tak si ne, tak mi to nedává moc smysl, jak je možný, že... A sambar. Akorát, že já ho vůbec nevidím. Jo, tam, jo, trojka, pozor. Šestka. Takže to na to mohl by být Ivanec dobrý. Zastav. Padesát. 25, no ten byl blbě střelený, ale. Nula. Blbě střelený. Nedá se nic dělat.
dá dělat. Jsem právě chtěl jít spíš právě tady k tomu jezírku malinkýmu. Tak já to dám zatím sem přechodně. A pak to přehodíme, zase dáme na ten... A počkej. Trojka. Není nevypří trojka. Ano, tamhle je. No, to už je daleko. To už nemá cenu. Ne, nebudem po něm střílet. No 177 metrů, počkej. No toho bych ještě trefil, ale tady je to takový nepřehledný. Ale tenhle ten styl lovu já dělat nebudu. Takovej ten... A další. Další trojka. Tak tohle bylo na ten hasl v ohni. Přátelé, tak tohle to byl naprosto přesný zásah. Tak máme tady toho sambara, ale tenhle bude špatně střelený, takže... Ano, 117. O, to bylo opět blbě. Jsem blbě. Opět to dáme sem. Tak ten jelínek vepří si myslím, že by to mohl teoreticky dobře dostat. Nebo ten lehl na místě, takže ten byl hasa v ohni. Jo, oni tady mají zónu. Jo, trojka, to je tamhle, jo, to je ten, který jsme tady viděli. Tak počkat, aby jsme si... Tak šup, běž, ona jí. Já vím, že je tamhle, ale... Aby jsme taky využili pejska. A, hele, Axis, trojka, čtyřka. Do pytle, ten byl blbě. Tak ten teda to byl fail jak svině. Stříbrnej. O, dobře no. Tak, takže my opět dáme sem ten nácestní bod, ale já bych se rád podíval tady dle vejš, tady koukám, vidím, že jsou jezera. A já mám takový pocit, že jelínek vepří mám, myslím, od těch 13. Aha, tak ten teprve bude mít, takže tady je určitá šance, že by... U tého jezera tady někde mohl být, takže já se tamhle mrknu. V rámci průzkumu samozřejmě. Půjdeme tadyhle tímto směrem, necháme ten nácestňák tady. A půjdeme tady k tomu jezeru. S pejskem po svém boku.
jo, my jdeme blbě, takhle musíme jít. Takže teprve zóna jim začne, těm jelínkům, takže ono, než tam dojdeme, tak to akorát tak asi vyjde. Teoreticky. Vidím, že je nějaká zóna. Aspoň si objevíme zóny nějaký. Jo, Axis. Tak rozhlídnu, když tady něco, jestli tady náhodou něco neuvidím, pojďme. Jdeme, pojď. Jdeme dobře docela, musím říct. Čezil na procházku. Je teda pravda, že bychom mohli v druhé části vzít Miru na procházku. Taky vyvenčit. Tak pojď. Já vidím to jezero už. Axis. Oh, trojka, jo. Tak tohle už fail nebyl. Tohle už bylo aspoň trošku
počkej, nebyl to náhodou ten, kterýho jsme trefili blbě. No byl to on. To byl ten, který dostal od nás tu špatnou ránu, ty vole. Ne, nebyl to on. To je jiný. Tohle je jiný, tohle byl jiný teda. Daněk? Hele, ještě koukám, tady jsou danici, ty vado. Mají tady samce nějakýho vůbec. A nejenom tu jednu Danielu. Musím tady podívat. Je tady jenom ta jedna Daniela, jo. Aha, a tak trojkovej Daněk, tak to už je dobrý. A jo, oni tamhle vidím ještě další. Ono jich je tu víc. A teď akorát potřebuju, jestli... Tady potom nebudou ty zóny toho jelínka vepří. Jo, ta křepelka, ty varo. To bude asi nesnadně teda docela. Jo, tamhle koukám, bude zóna asi dalšího Daníka. Jo, tamhle jsou. Jo, je tam samec, ale oni jsou schovaní. Tom hledat takového malého ptáčka, ty vado. Tak to zrovna teda ne. Ale jo, je tam, ale to bude trojka. Maximálně. Ze zóny prio, to je trojka, je to trojka. Tak. Teď bych potřeboval akorát počkat na ty jelínky, jestli tady nebudou mě zónu. Tady by to bylo docela zajímavé. Pak máme hodin. 13:20. No tak. Od 13 do... Takže teoreticky...
Tak. My to tady potom obejdeme. Možná půjdeme ještě tady potom později k tomu jezeru, ale rozhodně musíme objevit tady toto, to je prvořadá věc pro dnešní epizodu. Já jenom si počkám chvilku, jestli nepřijdou tady od někač ti jelinci, jestli bych si tady nemohl aspoň jednoho střelit. Jenom tak na rozstřel. metrů, 190, 200, no. Tady je to 117, tady by teoreticky to mohli to volání slyšet. Mluvím o tomhle. A troje, výborně, takže už máme tady jednoho, tak to je skvělý. Takže přece jenom to zas tak, no, je to sice trojka, ale mohli bychom ho střelit. Srupa tadyhle, už je člověče, vidím, že je, aha. A jo, takže, on, a jo, vidím, že tadyhle je samice. A jo, takže vidím, že tady bude zóna taky, ještě jedna minimálně. Takže já jdu střelit tamhle toho, tu trojku. Samice, no. Ta sem potom stejně přijde. Podíváme se, jestli tady potom nepřibude ještě další zóna, protože tady ta samice asi bude mít další zónu. Pravděpodobně. Přijde sem až později. Ale tady toho trojkovýho, toho bychom střelit. A liška, jo. Akorát, že já tu lišku nevidím teda. Jestli ona mě vidí, tak teda nevím, jak, kde, jak, odkud mě vidí teda. Ale je to stejně samice, takže tak vysokou hodnotu asi mít nebude. I když samice u lišky může být taky... Je to trojka. Je to trojka. metrů, no. Já bych rád se... K tomu jelínkovi přiblížil co možná nejblíž na 150, abych měl ráno jistoty takzvanou. 212 metrů, no to snad bych už teoreticky měl i trefit. No, počkáme, až se napije. A ještě blbě byl střelený. A ještě blbě. Tenhle ten byl blbě. Bohužel.
Tak jsem se na něho dlouho chystal, až jsem ho nakonec střelil blbě. Štve, no, tak co mám dělat? Mám, jestli ten darebník umře nebo ne, nebo jestli byl tak blbě střelený, že jsem vlastně... Ačkej, tady jsme někde byli a tady by mohla být ta samice potom přijít. Nakonec ne. Tak byl blbě střelený, tak blbě, že ani neumřel. No nic, no. Tato rána nebyla moc dobrá, teda se přiznám. A tak umřel, takže nakonec jo. Takže ho někde najdem, já vemu pejska a zkusíme ho dohledat. Hledej. Ale nemusíš tak utíkat, já ti nestačím, hochu. Tímto způsobem se moc nerad střílím, protože jsem radši lepší, když to zvíře padne na první dobrou, ale nevím. Ten Soločkin, některý, když je na 150 metrů zvíře, tak je tam velmi vysoká šance, že se strefíte správně. Kdybych to vzal tadyhle Ivoněcem, tak ten Ivoněc je zase silnější, ale zase není na trojkový zvířata, takže měl jsem si možná vzít Rangera. Ale jo, tady je! To nebylo tak, to jsem čekal, že ho budeme stopovat. Pokaže jsme, no... Teda nechápu, že mě to ujelo až takhle. Ale dobře, no. Stalo se. No nic. Pojď, dáme Česvěne, pojď.
Ještě nás toho hodně čeká dneska. Čekám se. Jo. Sambar. Jo, sambar indický. Jo. Akorát, že jsem ho vůbec neviděl. A byl tady kousek od nás, no. Že když člověk nevidí, kde to zvíře je, tak těžko můžu reagovat nějak. Počkej. Sambar další. A oni ho tady odpočívají. Teďka zónu odpočinku. Jo, to, jedna ta samice, jo, to je ta... Ale mají do 13 hodin, takže se divím teda, že ještě... ona odpočívají. Tady, jo, pozor, čtverka. Počkej, takže. Počkej. Oh yes, tak to byla naprosto přesná rána, tohleto. To byl naprosto přesný zásah, tohle. Byla to trojka, takže... v rámci grindu i tak jako na pětkovýho sambara se to hodí. Takže dobrý, takže většinou střílím ty trojky a trojky čtverky u sambaru. Tak tohle bylo moc pěkný, na to, že teda se nám předchozí střela nepovedla u toho jelínka vepřího, tak tady u toho sambara to bylo, myslím si, že řekl bych, že docela slušný. Zlaťák a je to za nás 136 metrů, nebo 137, když počítám, protože 136,9, devítka je nahoru, takže já to beru 136 vlastně. A kdybych to měl brát úplně ještě víc do detailu, tak je to 136,91 a jednička je dolů, devítka je nahoru, takže 137. Takže 137 metrů plus minus cirka 280 kilo, ale to je slušný macek, teda, ty vano, na to, že teda, ten, koukám, hmotnostně je daleko větší než náš jelen, nebo ve hře, který tady je, protože ve hře jelen je, myslím, nějakých 240 max kilo, zatímco sambar, koukám, tady má 282 a je přes kolem 300. Takže 300 kilo na to, že teda, to teda musím uznat, že teda velice slušný. Hele, máme další část splněných úkolů. To jako fakt, jako tam nahoře jsou prasata, jo. Tyvado, to je dobrý. A jak si tam teď dostanem, tyvado? No tam vede cesta, to bych musel celý projet, ty vado. No nic. Musíme to nějak obejít. Tady nahoru se určitě nedostaneme, jako to, jako určitě ne. Ne, tak tady ne. Budeme muset celý obejít. Se tady ještě rozhlídnu. Jestli tady někoho neuvidím. Ale to byla moc hezká rána, si myslím, ten sambar teda na to, že jsme teda toho jelínka předchozího jsme netrefili moc dobře, tak tady ten sambar lehl zhasl v ohni, takže to bylo docela dobrý na to, že jsme teda, počkej, je tady další sambar, vidím, jo,
Trojka. Jo, on, je, ne, on není otočený. Výborně, další. Další trojka to byla výborně, takže to bylo moc hezký tohle. Ten nezhasl v ohni, ale téměř to měl na jistotu, že umře, protože jsme mu zasáhli patrně jenom minimálně jednu plíci. Každopádně ono, když potom dáte double lungs, to znamená obě dvě plíce, tak samozřejmě to zvíře lehne automaticky hned. Takže no tohle to byla trojka. Oh. To stříbrňák je to o trošičku horší než ten minulej, ale 93.11, no. Tam ten měl větší paroží. 269 kg, taky menší. Tak. No, myslím si, že... To budu muset nějak celý asi obejít. Koukám tady tu horu. A co ještě tady... Podívám, jestli by nešlo tady nějak se přes to dostat, ale... Podle terénu, podle mapy je vidět, že tady je to moc příkrý. Tady budu rád, když se dostanu tady na tu silnici a po té silnici bych se tam víceméně dostal. No, ale... Dvě zvířata teďka víceméně po sobě, které byly... Hele, tady máme prasátko, ale teda nechápu, co dělají tam nahoře. Jak se tam dostali. Tady vidím, že... Tady vidím, že taky se nedá jít. My to budeme muset opravdu celý obejít, tu horu. Koukám, že budeme muset jít asi až sem. A pak po té cestě tady takhle nahoru. Pojď, jinak se tu moc dobře jít nedá. No, to zkusím tu dima, ale jak říkám... Teď jenom děláme průzkum, takže je to jako dobrodružství, i jako dobrodružství nějaký, aby tady bylo. Tady. Oh, sambar 300. To zase tady koukám, vypadá, že ti sambaři se drží tady v té hor na tím lese tady. To bude zajímavý. No, 300-kovej. 270 až 300, to může být 4 nebo 5. Ale... Nebudu předbíhat. Ještě to samozřejmě nevím. Tady je ta cesta. Řekl bych, že jsem našel tu cestu asi.
Prasátka. A hele, tamhle jsou. Dvojka. Dvojka. Dvě bachyňky. Koukám. Oh! A hele, mese! Tak tohle byla pěkná rána. Haslo v ohni téměř okamžitě, takže buď to byla páteř, nebo jsem chytil srdce. Bylo 4 až 130 mělo, což teda vím, že ty prasata mají nějak 140, kolem 140 je diamant. Já teda mám ty zdivočelí asi 4, takže pro mě. A pro mě jako já asi nějak výrazně nepotřebuju. Ale v rámci lovu, tak aspoň jsme si jedno střelili. A je to na čtyřkový, to by mohlo být zlatý. A je to zla. A dokonce i s takovou rádoby rare srstí, ačkoliv černozlatá je pouze u divokýho, protože to je vzácná tato. No, takový černozlatý, myslím, že u tady toho zdivočelího, nevím, jestli je to nějak, jestli je to přímo vzácný nebo není, nevím. Ale pěkně kňourek to je, teda vidím, že má 160 kilo. To je hezký prase, ty vado. A máme úkol.
Tak. A my už půjdeme asi po cestě. To jsi tam zase, jak ty mám. Tak pojď. Jsi tam zase, co jsi, něco jsi tam hledal, co? Nějaký zvířátko si. Nějaký trus si našel, nový. Tady se nám to trochu začíná zatahovat. Až vylezeme potom nahoru, na tu rozhlednu, tak se potom rozhodneme, co a jak dál. Si půjdeme na něco dalšího, anebo už se rovnou vrhneme na ty jelinky třeba zase. Oni mají, myslím, do 17 hodin, takže teoreticky by se dal ještě nějaký jedno kolo stihnout, nebo půl kolo ještě by se dalo stihnout. Tam stojí ten. Tak, tady se posadíš, hochu. A počkáš na pál. Já se tam půjdu nahoru. Flexa, rádio, tam nějaká knížka. A výborně, tak to se nám otevřelo, tak to se nám otevřelo zase. Tady jsou dvě stanice, vidím.
Že mě napadlo, že bychom šli ještě sem tady k té stanici. Čekaj, já to dělám ještě přesněji, ten... Tak. Tohle, a zkusíme potom jít tady k tomuhle jezeru, třeba budeme mít štěstí. Zrovna nám začalo pršet, no. Není to ideální, ale co mám dělat? Tak. Česíku, jdeme. Pojď. Jdeme. Jdeme tamhle do té stanice dolů, ta není tak daleko. Co pak, to se mi zdá, že kuláš, nemáš něco s nohou? To mi asi zdálo. O, počkej jo, liška. A ta byla teda kde teda, já ji vůbec neviděl teda. Tak ta musela být tamhle někde. Jo, ona tady měla odpočívadlo, aha, to byla samice. Ukaž, tak se pláme, co to bylo zač, tady máme novou zónu teda. Ano. Tak já se tady mrknu, co to bylo zač, co to bylo za samici, jestli to bylo nějaká malá, nebo jestli naopak to bylo, tady byla křepelka. Jo. 8 až 12, no tak to mohla být klidně 5, 6, 7 možná i. Ale já, přátelé, já mám takové tušení, že máme hodinku za sebou. Takže, že bysme... Jo, hodinu máme za sebou, tím pádem... Tím pádem... zoologické okénko bychom pomalu měli otevřít, takže 8 až 12, tak tam je určitá šance, že by to mohla být i sedmička. Ale já bych to tak typoval na 5, 6 maximálně, víc ne. Tak jdeme, pojď. No pojď. Už je to jenom kousek. Hele, ty prase. Opovaž se na mě vyběhnout, tyva, nebo, ti, nebo si vytáhnu Ivaněce a budeš vidět, jako co s tebe nadělám. Tyva, no. Ještě jednou, tyjo, pokus se něco udělat, tyjo, ty prase jedno. A je línek vepří, hele. A, už zdrhá. Vidíš, jsem měl lék. Je línek vepří, výborně, tak počkej. Jo, to je samice zase jenom, jo.
Česi nedeseš, pojď, jdeme. Už jenom 300 metrů, pojď, to vydržíš už. Pak půjdeme na ty jelínky asi se podívat. Takže vzhledem k tomu, že nepokořili tu první hodinu a po první hodině, jak už jsem řekl na začátku, bude naše známá rubrika Zoologické okénko, takže jenom pro zopakování, minule v Zoologickém okénku jsme řešili Bantenga, kterého jste si vyzvolili v chatu, o čem chcete slyšet. A hele, Axis, je to dvojka, takže ten mě tak ani tak moc nebere. Takže připomínám, jenom aktualizuju seznam, která zvířátka ještě, o kterých zvířátech z těch nových, nově přidaných jsme nic neslyšeli. Je krokodýl mořský, křepelka rezavá hrdla a husovec strakatý. Jsou vlastně zbývající zvířata, o kterých jsme si nic neříkali. No, já tentokrát opět zase vám dám možnost si zvolit, o čem chcete, na jaký téma chcete vlastně dnes to zoologické okénko nějakým způsobem hovořit. To znamená o některým z těch tří druhů, který jsme zatím teda ještě neprobírali. Takže pokud můžete mít nějak vědět o tom, o tom třeba přes tým nebo případně přes Twitch, ale jak říkám, nakouknu jenom opravdu na chvilku a abych se podíval, skrz koho byste chtěli slyšet nějaký povídání. Takže toto je nějak ty boru. Zajímavý. Zajímavý. Tak. Že ty tady počkáš. Ty tu počkáš, kamaráde. Ano. Já se tady jdu nahoru podívat, já jsem tam ještě nebyl. Můžete mi rád vědět, o kterým zvířeti byste rádi dneska něco slyšeli v zoologickém okénku. Ale pokud vědět nedáte, tak já samozřejmě něco vyberu si sám, samozřejmě. Tak, počkej, jak jsme na tom se zbraněm? 93, to je dobrý. 181, to je taky dobrý. Tohle je ještě lepší a Ivanec 286, toto jsem si kupoval zbraně náboje nedávno. Takže dáme si, do 17, takže dáme 14. A já se jdu podívat tadyhle k tomu jezeru. Takže teď vám dám do té doby, než dojdu k jezeru, čas vybrat. Připomínám, krokodýl mořský, husovec strakatý a křepelka rezavohrdlá, tady z těchto tří druhů si můžete dneska vybrat, který teda zbývají teda. O kterých si můžem něco říct. Nebo zkusíme si něco o nich najít, pokud někdy něco bude. Minule jsme řešili Bantenga, to samozřejmě vy, co pravidelně sledujete, tak to víte.
A nebo pokud pravidelně spíš sledujete moje záznamy na YouTube kanále, tak samozřejmě to víte. Takže... Krajina zase nějaká otevřenější, vidím. A jelínek vepří. Vidím, že tady má odpočívadlovou zónu odpočinku. Takže teoreticky, když tady má zónu odpočinku, tak by tady mohla být i zóna tamhle u jezera pití, takže to je jenom... A je tady samozřejmě zase samice, to je, což teda se mně moc nelíbí. Zase je bohužel jenom tam, jenom evidentně samičí. Samici, tady někde, samičí zóna tady někde bude. Že už jsme u jezera, takže ještě poslední nějakou a hele, tady je jedna, tady je druhá, takže tady zóny byly. Ale zase samičí, no jak jinak. Je, počkej, tady byl ještě jeden, jo, toho jsem si vůbec nevšiml, ty vado. Jo, to je ta samice další, tyjo, tady jich bylo teda. Jo, tady mají zónu, vidím jednu. Ale jinak tady nevidím vůbec teda nic, což jsem teda zklamán. Jeleni tady jsou. Čtverka. Trojka, hezký. No, tak už jsou samozřejmě pryč. Tadyhle je čtverka, 110, wow, hez. Moment. No, takže ti nám utekli, takže ale zóny tady jsou, takže... Ty vado, tady máme další zóny nějaký. Dáňky, ty vado, tady jich je, ty vado. Jo, jelínek je pří taky, koukám. Ale tady je ta trojka. Jsou ti jelení. Šest daňků. Tak co, vrátíte se tam nějakej? Říkám, že se tam nikdo nevrátí, což je teda blbý. Jsou všichni pryč samozřejmě, protože nás... Já to budu muset
vzít a dát si ten nácest nějak minimálně tady. Vlastně obejít to jezero až tady odsač. Protože evidentně byla tam čtyřka, takže nějaká, a mám takové tušení, že tam byla i trojka, nebo ne, mám takové, ale byla tam i trojka, takže teoreticky minimálně dvě nebo tři zóny tu jsou. Se podívali ještě. Má se dopadat teda nikam jinam, protože evidentně tady, a tady je řeka, tak tady by určitá šance byla, že tam něco bude. Už mě to štve, oni se asi vrátějí, ale než se vrátějí, tak to bude chvilku trvat. Takže nikdo si nic nevybral. To znamená, vzhledem tomu, že jsme tady neřešili ještě nějaké ptačí zástupce, tak máme tu na výběr buď husovce strkatého nebo křetpelku rezavohrdlou. Bych tak typoval, že daleko novější nebo prostě více zajímavější se zdá ten husovec strakatý, který teda podle mýho, já jsem o tomto živočichovi moc neslyšel, takže je to pro mě víceméně nový. A hele, tady je, aha. A hele! Bude 6-7 ten jelen tamhle. Wow, tady je takhle takováhle mítina, jo. Jo, to bude zajímavý tady. Tady je 6 nebo 7, to typuju na tenhle jelena možná. Já ho bohužel nevidím, ale že on... Jo, je to 7. Je to 7. Nyní si řekneme něco málo o husovci strakatém, pokud o něm něco najdu, samozřejmě. Půjdeme tady k té řece. Počkej. To je samice, takže tam mě nějak moc nebere. Tak. Něco jsem to našel. Takže, přátelé, dneska si řekneme, jak už jsem řekl, něco o husovci strakatém.
Samozřejmě vím, že každý z vás, kdo máte doma internet, tak kdo samozřejmě, že si můžete najít o Husovci strakatém prostě nějaký podrobnosti, ale tadyhle vidím je samice, jedna zóna a tady je dvojka, ne trojka, a zase se otočil k zády, ty vole. Prostě smůla. Tak se otoč. A. Se mi snad jenom zdá, ty vado. On se postaví. Další trojka. Dvě trojky vedle seba stojí v obě dvě zády, ty vado, no, to snad není možný. Prostě smůla mě provází na každém kroku, ty vado. Tak se otočte oba dva dopředu, já nebudu si měnit zbraň, jako ten Verant, abych po vás střílel vedle, aby se sebou točili. To je to sice možná efektivní způsob, ale já jsem zvyklý, když se zvíře otočí přímo, samo, bez toho, aniž bych ho nějak nutil. Jo, můžete se otočit, sakra. Který je větší? 90 a tady tenhle ten má 84, takže tady tenhle ten jeden, ten je větší. Měl bych správně střelit v oba, ale... No tak jsem střelil nakonec toho menšího, ale to je jedno. Že tady jde projít, ale já bych tak typoval, že nejde. Nejde. Z toho musím oběhnout celý. Samozřejmě, že jsem musel střelit toho menšího, protože byl jako jediný v výhodnější pozici, proto jsem střelil toho menšího. To je všecko z dobrýho důvodu. Máme tu trojku, to... Tak. Takže Husovec strakatý. Takže... Husovec strakatý, známý také pod názvem Husovec stračí. Je velký vodní pták žijící v bažinách v záplavových oblastech na území Austrálie. Takže už je mi to jasný, kde na něho můžeme narazit, jenom tam v těch močálech. Na území Austrálie, Tasmanie a Nová Gvinea. Na území Nové Gvineji. Jediným zástupcem čeledi husovcovití. Nejen, že se jedná o nejpůvodnější známou husu,
nejlépe přizpůsobenou v přizpůsobivého vrubozového k životu na souši, ale také jediného pravého vodního ptáka, jehož končetiny jsou jen z části pokryty plovacími blánami. Takže to je vlastně, dá se říct, pták, který je podle toho, co tady píšou, tak tenhle ten pták vlastně není přímo vlastně pro vodu, ne jako na vodu, jako je většina hůz, ale má jenom vlastně částeční vodní blány, to znamená, může se pohybovat snadněji na souši. Co se týká vlastně nějakého zařazení do systému, tento živočich jménem husovec strekatý patří do říše živočichů, kmenu strunatců, podkmenu obratlovců, třída savců, teda ptáků, pardon, teď jsem se spletl, ptáků, omlouvám se, ptáků. Já jak to mám naučený poslední dobou, jak mi dělávali ty savce hlavně, tak proto to čtu, proto jsem to přečetl takhle, už jsem to ani nečetl a tak nějak... Proto jsem to přečetl špatně, takže ještě jednou. Omlouvám se, třída ptáci. Pod třída letci. Nadřád galosangue. Řád vrubozubí. Čeleď husovcovití. Tahle ta čeleď byla objevena roku 1880 člověkem jménem Philip Luther Skelter, což byl anglický zoolog, ornitolog a právník. Rod husovec. Rod husovce nebo husovec samostatný byl objevený roku 1828, to znamená ještě dřív než husovcovití, obecně čeleď. A byli objeveni, nebo ten rod husovec byli objeveni někým jménem René Lesson, neboli francouzský chirurg, přírodovědec, ornitolog a herpetolog. Bionické jméno je dosti složitý, takže já se ho pokusím se ho nějak zkusit přečíst. Anceranas semipalmata byl objevený roku 1798, ten živočich, myslím tím jako husovec strakatý, a byl objevený anglickým lékařem a přírodovědcem Johnem Lattenem. Jinak John Latten byl anglický lékař, přírodovědec a spisovatel. Narodil se roku 1740 a zemřel roku 1837. Takže je to spíš něco spíš z té historičtější části. Husovec je asi 70 až 90 cm velký, se rozpětím křídel až 180 cm. A hmotnost mezi 2 až 2,8 kg. To znamená, v průměru bych to viděl na takový maximálně 3 kg. Hele, 4. Ne, ty vole! Parchant jeden, vole. Já jsem si jich nevšiml, bohužel. No, tenhle ten byl blbě střelený, bohužel. Škoda té štverky, no, tak bohužel prostě otočil se v nejblbější dobu, jak jsem mohl otočit, ale jako trefil jsem ho, ale blbě, no, bohužel.
No tenhle ten byl zrovna velký teda. 86. No, tak byl by to zlaťák, no. Ale bohužel prostě jsem ho trefil prostě jak odskakoval. Počkej, jak jsem ho trefil. No, bohužel jak odskakoval, tak prostě jsem vystřelil, nezareagoval jsem včas. Už je dneska druhý jelínek, který byl v podstatě, který ho jsme naprosto zbytečně pokazili, který mohl být zlatý, ale bohužel prostě no. Dneska mi tam příliš moc nejde, prostě ta střelba. Tady je, koukám, ještě jeden samec byl, který utek teda. A to bylo, to vypadalo spíš tak na dvojku. Jsou laně, ale já se jdu tady mrknout, jestli tady ještě neuvidím nějakýho. Ne, škoda, to byla opravdu škoda, to přiznám sám, že to byla škoda. Ale bohužel, no tak nedá se nic dělat. Ale tam toho jednoho jsme strefili aspoň trochu pořádně. A teoreticky, když bych to tak vzal, tak bychom mohli dojít i tady k té... tadyhle a koukám, že tady ještě jezeru toho kousek, takže teoreticky je tady ještě dokonce i jedna poměrně blízko stanice, je tady ještě další jezero, no, takže ještě bychom to mohli vzít jedným vrzem a ještě otevřít si další část mapy. A tady je jednička, další jednička, opět samice jenom. Já teda samice nestřílím, takže... I když ty stojí pěkně, no. Která je větší, ty varo? 37, tamhle ta je větší, ta bych teoreticky zasloužila prsknout. Ale... Vzhledem k tomu, že už jsem začal ten grind, tak bych si to tím, tou samicí trošku pokazil poněkud. Takže nechám je být. Tamhle má nějaký bílý puntíky, nebo se mi to zdá. Skvrny. No já vím. Jsou samice, tak ty mě nijak nepomůžou, jako mohli bychom si ji střelit, ale jak říkám, je to prakticky k ničemu, samice zrovna konkrétně ty. Ale tady máme dokonce zónu Daňka, tak to je dobrý, aspoň to trošku. Jo, je tady ta velká, já se tady ještě podívat, jestli... Vítr jde... Teoreticky na... Jo, ty pejsku, ty varo, ty máš být na levé straně. Pojď. Si to, Česine, si to pleteš. Se podívám. No, teoreticky bychom klidně mohli ještě tu jednu rozhlednu navštívit. Máme hodin. 15.49, no.
A ještě furt dobrý, ještě mají hodinu na tu zónu, ale tady u toho mě, tady u toho jezera, jak jsme byli, tam mě to trochu mrzí, ale tam si zajdeme potom určitě ještě každopádně, pač tam byla čtverka. Takže vypadá to, že vzhledem tomu, že si všímám, že těch čtverek je tady čím dál víc, tak si myslím, že dřív nebo později narazíme na zónu, kde bude pětka, protože těch čtverek už jsem tady viděl poměrně dost. No. A já bych teda spíš řekl, že jsme měli přejít, protože tady to bude. Půjdeme tady tak a půjdeme pokračovat v našem zoologickém okénku. Takže má nápadně, nebo ten husovec, mluvíme teda, vrátíme se k tomu husovci strakatému, má nápadně černobílé zbarvení, křídla, ocas, krk, hlavu má tmavý, hřbet černobílý a zbytek těla světlý. Nápadná je mimo jiné i holá růžově zbarvená kůže na obličeji. Šedohnědý, šedočerný, šedočerný a na konci hákovitě zahnutý zobák. Velký hrbol na temeni, hlavy a oranžové končetiny. Obě pohlaví se zbarvení nějak viditelně neliší. Samec je v porovnání s samicí dorůstá pouze o něco větších rozměrů. Má větší hrbol na hlavě. Husovec strakatý je společensky žijící druh. Žijící ve velmi početných sta hlučných hejnech, která mohou čítat i několik tisíc jedinců. Živí se především rostlinnou stravou, zelenými částmi rostlin, semeny, kterou vyhledává na březích vod. Díky zvláštně přizpůsobenému zadnímu prstu se dobře udrží na větvích stromů. Zajímavý. Na které velmi často se dává. Páry zůstávají trvale po celý život. Mnohdy však mívá jeden samec dvě samice. Takže vidím, že... A to je Daněk. Tady bude ta křepelka. Jo, vidím. A samec. Tak. Hnízdo v podobě hromady rostlin si staví na zemi a ročně do něj klade 5 až 14 vajec, na kterých sedí asi 35 dní. Na sezení na vejcích péči o mláďata se vždy podílejí oba dva rodiče. Dle červeného seznamu IUCN z roku 2004 byl husovec strakatý uznán jako málo dotčený druh s globální populací asi jako 1 milion jedinců. V celé Evropě je chován přibližně 35 zoo. Rozmnožování v lidské péči je relativně obtížné. V Česku můžeme nalézt ve třech zoo. Plzeň, Praha a Zlín. Na Slovensku je chován v zoo Bojnice. První jedinci přišli do zoo Praha v roce 1997. Jednalo se o dva páry z západní Nové Gvineji. První úspěšný odchov mláďat se podařil o 11 let později v roce 2008.
Úspěch byl o to větší, že se jednalo o zcela přirozený odchov, respektive odchovy. Jeden z párů v roce 2008 odchoval 4 mláďata, druhý dokonce 5 mláďat. Ke konci roku 2018 byl chován pár. V červenci 2019 se vylíhlo 5 mláďat. Druh je k vidění v průchozí voliéře Delta nad pavilionem Sichuan v dolní části zoo. Takže tohle by bylo něco málo k husovci strakatému, který je vlastně jeden z těch ptačích druhů. No, v této hře. A Thumbar. A hele. Tady je 4, škoda, to mě mrzí. Sice jsme teďka na jelíncích, ale viděl jsem Sambara ostrovního. Tak jsem ho střelil a ten padl na místě, takže máme každopádně určitě zhasl v ohni. Příště nám vlastně zbývají, vlastně do příště nám zbývají už jenom dva druhy, což je krokodýl mořský a křipelka rezavohrdla. Takže tu si dáme pravděpodobně nejspíš příště jednoho z nich, ale aby se to neopakovalo, tak a je to stříbrňák stejně. 88, to kolik je diamant? 148. Koukám, dva tóny. No, 16-18, takže teoreticky. Vím, že... A tady je zóna lišek. Další liška, jo, tak jsou tady dvě lišky. Tak. Sambar. Tady taky, tam byla ještě ta čtverka, jo, tam jak nám utíkala. Ještě jsou tady, ještě tady. Budou. Počkej, já se tady podívám. Jo, jdeme dobře k té, jo, tamhle je ta rozhledna. Ještě bychom možná mohli udělat tu jednu. Dneska tu rozhlednu ještě další, ať máme 5 až 8, tak to je nic. Té samice, ta bude, to bude, to bude. Zkusím podívat, jestli tady něco neuvidím. My půjdeme tamhle na tu rozhlednu. A pak bych možná ještě se vrátil. Nevím, no možná. No, asi těžko, protože jezero je bohužel tady a čas už je. A hele, mase. Trojkovej Daněk. Vím, že tam Daniela si leží tam. No
Sambar utek asi zřejmě evidentně. Škoda té čtverky. Takže tohle to bylo. Jo, to je ta čtverka 117. Ty vole, já jsem zase zapomněl, že to nemám přebitý, ty vole. Ach jo, já jsem blbej, vole. A ještě blbě. Hlavně, že jsem tak hrozně chtěl spěchat, ale ještě jsem ho netrefil ani. Nebo teda trefil, ale blbě. Většinou, to tak většinou bejvá, když člověk strašně spěchá, tak z toho většinou vůbec nic není. Trefil, no, ale kdyby býval nemířil, to bylo možná i tím, že ta střela prolítla tím křovím, takže jsem možná měl možná počkat. Hele, 118 až 161, to bude trojkový prase tady, možná čtyřkový. Jasně, to běželi tamhle dolů. Sem je moc hledat nechce. A jsem rád, že si otevřeme ještě další část mapy. A to, co nestihnem, nebo to, co vlastně bude jako... To, co bude... Prostě to, co prostě stihneme ještě v rámci streamu, jako co se týká objevování mapy, tak to doděláme samozřejmě a pak budeme dodělávat ještě ty zbylý stanice a ty zbylý, ty, jak se tomu říká, ty posedy ještě. A pojď. Pěkná zabíračka, ty krása. The Hunter Magazine. Zajímavý. Nějaký starý noviny. Výborně. Koukám, že další dvě stanice, stanice je přímo u jezera, ty kráso, jedna stanice je přímo u jezera, tak to je skvělý. Takže už nám, přátelé, bude zbývat jenom ta poslední oblast, což je tady a tady. Ještě dvě oblasti minimálně. Čekej, toto je, co to je pamětihodnost. A vlastně pak už tady rozhledny už nejsou. Tady jsou poslední dvě rozhledny, které uděláme. Příště bych podle mě měl, příště bych volil podle mě udělat tady tuto rozhlednu tady. A potom tady ten zbytek už tu další potom bych udělal tady. A máme v podstatě, dá se říct, všechny rozhledny tohle. No a postupně budeme ty stanice všechny objevovat, takže... Nějakým způsobem to bude mít nějaký smysl. Takže já se, jak jsme na tom časově.
No, budeme mít za chvilku, koukám, 2 hodinky, takže do těch 2 hodin samozřejmě bych rád ještě něco zvlád, takže počkat. Takže já si dám, máme minimálně určitě ještě nějaký čas, takže ještě můžeme... Tak. Jo. Pejska tady asi schováme už a po zbytek hry už si pejsek půjde odpočinout. Ty kráso, takováhle televize. Zajímavý. Tak. Dáme odpočinout, posuneme asi mikrovlnka dokonce. Posuneme čas a... Čekej, oni mají od 13. Takže aby už tam byli, tak uděláme tohle. A ještě zkusíme teda nefailnout. Tak tady zavřem. A zkusíme nefailnout, protože tady u toho jezera byly minimálně 2 zóny s jelinkama. Takže my zkusíme to obejít a přijít tady z té strany k tomu jezeru, protože ty zóny jsou tady z této strany. A já mám takový pocit, že tady právě u těchto 2 zón, myslím, že byla minimálně 3 nebo 4, takže... Takže minimálně nějaký pěknější trofeje toho jelínka by tam mohly být. Tak, počkat, kde to jsme? Takže my půjdeme tentokrát bez pejska už. Takže mapa, to už samozřejmě víme, to jsme tadyhle. Jo, to jsme tadyhle u tohohle, tady jak mám tu tečku. Tak tady my jsme, teď momentálně. Tak, a my půjdeme tadyhle dolů. A já to zkusím, a tentokrát to, jak říkám, zkusíme, ten vítr je zrovna teďka špatný. Zkusíme to oběhnout, protože bych chtěl právě k tomu jezeru přijít z jiné strany, abychom měli ty zóny odkrytý, nebo no, tady máme Axise. Prasátko! Troječkový. Není takové přijíte nás zajímá dnes, zase. Je to tak zhruba savec nebo jelen ve velikosti srnce, plus minus trošku větší možná. Jo, tady je zase sambar. Sambar indický, oni tady ho mají sice pojmenovaný jako sambar, ale je to, spíš to vypadá na ten původ, nebo v úkolech, co jsem se dozvěděl od ostatních hráčů, tak to má být vlastně sambar indický. Aha. Tamhle je laň. Tak jsme měli ještě 2 laně, ty samozřejmě drhly, ale jak říkám, laně nás, nebo jeleni nás teď neberou. Výborně, tady máme aspoň další zónu objevenou. Prostě pokouším se těch zón objevit co možná nejvíc. Koukám, že... Tak. Jdeme tady z té správné strany, já bych chtěl spíš, aby jsme šli sem. Až sem. Já si to pokusím oběhnout, protože posledně se nám to nepovedlo
jsme vyplašili ty, ty vělínky. A tady je Axis. A hele, sedmička. A ještě mají krmelec, takže... No. Zkusíme toho jelena, ale já se obávám, že jsem ho blbě trefil. Bohužel. A možná, že se mají vyplašil tady ty u té zóny, bohužel. Jsem měl blbě, no. No to je jedno, necháme ho bejt. Já vím, že se takhle neloví, že když se něco střelí špatně, tak by se to mělo dostopovávat, ale moc se mi s tím nechce zlobit, toho jelena hledat. Já to prostě oběhnu tady takhle. A budu doufat, že ty jelínkové tam zůstanou. Tady je ta laň. A hele, sambar. Trojka. Tak ten zhasl v ohni, dámy a pánové. Tak tohle to bylo naprosto přesná střelba, tohle to vypadalo, že to bylo srdce asi patrně. Uvidíme. Sice jsem teďka chtěl na ty jelinky, ale jak je vidět, že se mi pod hlaveň pletou zvířata, který jsem vůbec lovit nechtěl dneska. Ale je to trojka, je to trojkovej, tenhle ten mi trošku v tom grindu tak trošku pomůže. U té pětky, potom do budoucna, když se mi nebude chtít. To je, jo, jelen. Sambar další, a jo, to je samice. Jo, jo. Holka. Tak já se podívám, a hele. Další samice. Pravá levá plíce, takže to nebylo srdce, takže to... Aha. Jo, takže to proletělo skrz naskrz, dá se říct. No, úplně skrz naskrz ne, ale... Prolítl ten... vzal obě dvě plíce, proto ten sambar lehl. Na místě. Já myslel, že to bylo srdce, ale lehl... Double lungs, takzvaně. Tak, my se jdeme pojet ještě na ty jelínky, jestli ještě tady nějaký zůstali. Po tom, že jsem tady týka vystřelil. Tady právě půjdem a tady na té straně by měly být dvě zóny, takže... Oh, co to je? Jo, to je jelen. To je lání teda. Jelenice. Jak by řekl Mlok. Nebo Mlok Trix.
Zvířat je tu poměrně dost, ty vole, tak na této části mapy. No, daňky, ty už mám teďka za poslední dobu docela, ne jako plný zuby, ale... Aaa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 
věděl, že tam je, že tam je ta, že tam je ta čtverka minimálně. No to byly samice jenom tady dole. Kolik? 206 metrů, tak já zkusím na 150. Klidu. Není tady nic jinýho. A tady ještě trojka. Takže tady ještě trojka. Takže jsem to odhadl dobře, tu stranu, na kterou jsem se... No, 93, to samozřejmě lepší je tamhle ten... Tamhle ta čtverka samozřejmě, 110. No, my vezmeme soločky na... Trošku mám poslední náboj, takže by bylo dobrý, bychom mu mohli na ten poslední náboj, bychom ho mohli dát. Ale trošku si to přiblížíme. A teď se nehýbej. Výborně. Tak, toto byla celkem čistá střelba tohle. Sice nelehnul na místě, ale jak říkám, i předchozí jelinci, který jsme trefovali, tam ta čtyřka jedna, kterou jsme pokazili, ta byla podle mě naprosto zbytečně špatně trefená. Tady byla ještě ta trojka, ale tam může přijít kdykoliv. Tady mají taky zónu. Jsou tady. Ačkej, kde to bylo? Byl až tady, že jo? Aha, tak to bylo na přeskopec. No, critical hit, to je jasný. Sto celý 91, to je moc hezký teda, to byla čtverka. 8 bodů, no. Kolik měl? Ten měl 110. 110 měl, takže tam byla jistá šance, že to mohl být diamant, ale samozřejmě... No, ale pěknej, moc hezký. Tenhle ten byl moc pěkný, za 177 metrů, to bylo úplně ideální. Takže... Že tak. Škoda, že tady nemáme tu stanici, ty vado. Hned bych se vydal tadyhle k tomuhle jezeru ještě a hned bych ještě šel dál. Koukám, že tady taky stanice. Čekaj, kde jsme to ještě byli? Jo. Co byste se zašli ještě povat tady k tomuhle jezeru? Tady dáme... Půjdeme tady odsáď, to není tak daleko.
tak není to tak hrozný. Půjdeme se tam mrknout. Kolik máme? 14.55, to je tak úplně ideální. To tam myslím dojdeme tak akorát. To bude trvat, než tam dojdem, protože stan ještě rozdělaný nemám, to prostě až budu mít kompletně všechno objevený, to znamená všechny posedy, všechny stanice a tak dále, ty paměti hodnosti, všechno jak bude hotový, tak můžu začít rozmístěvat stany jenom kolem jezer, tak abych mohl efektivněji lovit. Si zaběhám teďka. Ještě 500 metrů, ty krásu jsme. No, ono je to celkem daleko, to jezero. Ale tam ještě jsme u něj nebyli, takže tam by mohla být šance, že by tam vlastně mohlo být. Koukám, že jezero ještě tady jedno, kde bychom ještě mohli, tady bude. Takže nějaké ještě možnosti tady jsou, kde může ta pětka ještě bejt. Tady taky koukám, že může bejt ještě. A nebo bude tadyhle kolem dokola kolem té řeky, no. To je ještě další věc. Tady už jsme byli. Já si spíš myslím, že ten pětkový jelínek bude někde, kde jsme ještě nebyli, spíš se spawne. Nebo že už tam ve hře ho víceméně mám, akorát prostě ho musím najít jenom to místo. Tady nejprve rozhlídnu ještě. A prase. Bantank. Tam na chvilku budem, ale nepoběžíme moc tohleto, kolem 200 metrů nás vlastně zvířete. No. Ale další sambár. Sambáři o nás budou vědět, nebo zvířata o nás vědí, když se běží, tak zvířata o vás vědí kolem do 200 metrů. No, tak tady je byla i samice. Já spíš láň. Hezký tady. Tak. Teď už půjdeme, protože teď by nerad, aby nás jelínci věděli. Když půjdeme, tak
Aha. Dvojkovej Axis, no. Samozřejmě mohl by ho střelit, ale... Odpočívadlo. Ooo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 
samice. To je fakt škoda, to byla čtverka, to mě mrzí, ty krásu. To mohl být pěkný. No, nevadí. Tak, já se tady podívám takhle. Hele, máme tady první zónu. Já jdu systematicky kvůli těm zónám, kvůli těm jelínkům vepřím, protože bych rád tu pětku toho jelínka dostal, dřív nebo později, to je jedno. Bych měl aspoň... v rámci objevování nové mapy, tak abych měl aspoň jednoho diamanta. Z nové mapy, protože nemám ještě ani jednoho. No, z nové mapy teda podotýkám. Sambar 300 kilo, no, tak to byla ten... takovej pocit, že sambar... sambar, ty vole, to jezero je velký, ty vado. Běhat tady nemůžu, protože bych si to rozplašil zbytečně. Ještě víc. Ještě potřebuju... najít minimálně ještě aspoň sa... No, toto je ta samice, kterou jsme tady měli. Já spíš potřebuju samce. Pochopitelně. Je to samozřejmě lepší. Když je samec, teda. Takže mně se zdá, že je to tady nějaký moc divný, že tady není ani jeden samec, ty vado, vůbec nic, jenom jediná samice, ty vado. U takhle velkého jezera člověk by si myslel, že tady bude těch jelínků víc. No, tady už bylo jenom jedna jediná zóna. No, nevadí. Asi už je to moc severně. Nic, tak to zkusím ještě oběhnout a... přátelé, za chvilku budeme končit. Já jsem samozřejmě rád, že dneska tohle, že dneska nějaký stream byl. Tu není. Bohužel. Ani jeden. Je tady liška, koukám. Stopy lišáka. Je tady hodně na té východní části. Já se nic dělat, no nic tu není. Byl tady akorát jedna samice, tady byla na zóně a to bylo všechno. Budu muset najít jiný jezero, kde bude jich víc. No asi patrně na té říčce jich bude víc. A hele! No koukněme! Bantenk. To je trojkovej, no tak mohli bychom ho. Mám já vůbec tu jo, 202 metrů.
Dobrý. Tyjo, ten teda... No a padla až teprve teď, ty krása. Se jdu podívat. Tak dáme si to sem. To bude buď zlaťák nebo stříbrňák, ale spíš bych tak typoval, to bude ten střed, to znamená tento stříbro to bude. Bantengovi už jsme si minule mluvili právě, je to druh divokého skotu. No, tak. Já se jdu podívat tady jedle dál, ale tady by měli být aligátoři. Ou, oh, zlaťák, přátelé, tak přece jenom to byl zlaťák. 693 kg, tak 7 metráků, kož kolik máme, 137, je diamant, aha, já jsem se na to moc nekoukal. Tak já si dobu... Já se jdu pojívat tadyhle na tu pláž, protože mám takový pocit, že tady by měli být aligátoři. Nebo teda krokodýly, pardon. Ne, že bych teda se vyloženě na ně chtěl soustředit, ale... Tyvo, teď jsem se lekl, krucifix, tyvado. Liška tady takhle. Hele, neštěkej na mě, vole. Se tam musím pojet, co to je, lišák a liška. Jo, oni tady mají odpočinek, aha. Vidím. Jo, tady mají bantengové. Oooo, šeska. Zmetek jeden, no. Parchant. Jednička, jo, tak počkat, jaký agresivní, co agresivní, hochu. Vypadni, tak jako tak pošlezeš vody, ty smraďochu. Trojka a tamhle, co se to tamhle na te leží. No. Trojkový krokodýl, jo. No, zajímavý. 612, jo, to byla ta. Šestka. Tady je trojka, hele, můžu zkusit, to je sedmičkovej ten, jo, dobře. Já si vezmu asi tenhle. Ne, toto si vezmu. ...233 metrů, no, tak to bych to budu potřebovat se k němu přiblížit, aspoň trošku.
213 metrů. Tak jdu ještě blíž. Jo, 50, ale jde to dolů pomalu. Tak vyplaveš, houchu. Ha, neměl šanci. Trojka. Šestka další. Oh yes. 350 metrů. Ty krávo. To je zajímavý, ty varo. Tady to zajímavý vypadá. Počkej, kde byl ten bantenk? Jo. Jo, ten mě vidí. Támhle je další. Ale toho nevidím. Ten jde sem. Tenhle je malej, tak to nebude nic. A kam zdrháš, ty? Oh yes! Blbě. No já samozřejmě zase nemám na třeby to, tak dělej, ty mano. To je, kolik je to? 315, jo. Počkej, jak on leží. Jo, 50, dobrý. Jednička. Stříbrňák, no tak tenhle byl malej, ale dobře, no. Tady je bantenk, jednička a tamhle byl ještě jeden. No tak, to je ten krokodýl, který jsem trefil. Tak dobrý, tak mám dalšího. Další zóna. O, 140. Na blbě. Oh yes! Tak tenhle nic. Ten nic, co jsem trefil blbě. No, tak dobrý, no, tak ještě dva aligátory, teda krokodýlí, pardon, mě se to furt plete, nevím teda proč. Tady máme, to je ta šestka. Tam dál už se mi nějak dvakrát nechce. Šestka, výborně, to je... Včera vezmeme tady tohle, tenhle ten dostal do hlavy. Jo, je to tak.
Lebka, horní část krku. No, tady u krokodýlů to nevadí, že se trefí vlastně na lebku, protože jejich vlastně druh trofeje je délka, takže nemá žádný orgán trofeje, takže dobrý. No a teď se bereme tady Bantenga, protože ten dostal do srdce patrně. A je to srdce 260 metrů. A je to, přátelé, srdíčko na 263 metrů plus minus. Ano. 114. Pěkný srdíčko. Sice to chytl do horní část. Tak. Hezký, no. No nic, přátelé, aby jsme zase taky něco nám zůstalo na příště. Tak pro dnešek si myslím, že by to docela i stačilo. Dneska se nám poměrně povedlo prozkoumat dvě větší části, to znamená tadyhle tuto část a tuto část jsme si rozsvítili. No a jak už říkám, do příště nám zbývají tady tyhle ty dvě části, to znamená zde tadyhle, to asi uděláme jako první. A potom už jenom tady tuhle tu část a v podstatě už budeme jenom dodělávat tady ty stanice, ty pamětihodnosti, ty posedy a tak dále, budeme to dodělávat prostě a pak už víceméně se budeme soustředit potom později zase na nějaký určitý cíle na této mapě, takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Každopádně nechci zbytečně moc plašit dopředu, takže dneska jsme si něco málo zalovili. I něco z těch jelínků jsme stačili udělat. Vidíte, ještě teďka ke konci jsme stihli nějaký ty krokodýly mořské. Sice to nebyly žádní velikáni, ale až si objevíme příští díl tady tuhle tu část, tak se nám rožne tady ta celá pláž, takže tady si uprojdeme a uvidíme, třeba tam ta devítka bude případná, nevím. Třeba ne, třeba jo, to ještě samozřejmě nevím. No a budeme pokračovat potom dál, uvidíme, co a jak nás dál bude čekat na této zbrusunové mapě jménem Emerald Coast. No a mě už nezbývá nic jiného, než se vám rozloučit, přátelé. Takže pro ty, co mě sledovali právě teď na Twitchi, tak jsem na to vám, a kteří jste mě sledovali až doteď, kteří jste samozřejmě sledovali od začátku až doteď, tak jsem vám vděčnej. Ti, co nemají prozatím ještě u mě odběr na mém Twitch kanále, tak můžete to napravit, dát follow na mém Twitch kanále. No a těším se na nás příště u dalšího streamu z naší procházky nebo spíš našeho průzkumu mapy jménem Emerald Coast v Austrálii u protinožců. No a uvidíme, co nás za lovecké dobrodružství bude čekat příště. Teď ještě informace pro ty, kteří sledují samozřejmě moje streamy formou záznamu na mém YouTube kanále. Takže budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení, přátelé. Doufám, že se vám dnešní záznam líbil. Budu se těšit na příště a opět se budeme těšit ať už z průzkumu či lovu nových zvířat tadyhle na mapě Emerald Coast. Mějte se ještě jednou hezky, užívejte poslední druhý sváteční den a my se opět uslyšíme zase příště. Mějte se pěkně a čau!